znám přehledu svět. Pecka. Já znám přehledu klid. A já znám přehledu šance. Moje umění. Takže přesouváme se do další třídy. Děkujeme. Nyní jsme s žáky druhé B na chodbě a oni nám něco řeknou o mořských rybách. Takže, kdo zná nějakou rybu? Želouka. Delfín. Kosatka. Skvěle. Jdeme a jdeme do další třídy. Mě nemusíte vidět. Takže, nyní se nacházíme ve třídě druhé A a její žák se nám poví něco o oceánu. Takže, největší z nich je jaký oceán? Tichý. Dobrá, dále je Atlantský oceán. No, Indický. Dále, ano. Jižní. Nejmenší je severní morový. Pecka. Takže, a my se přesuneme do další třídy.